Předpokládám, že jsme tady živě s váma dneska, avizovaný datum, avizovaná hodina 20.03, jsme tady, vidíte, že jsme úžasně přesní. Všechny posluchače, diváky vítám u dnešního webináře, který bude o našem novém projektu s názvem Rebelie Bohemii, ale nejenom o něm, protože dneska jsem vám slíbila, že vám dám dárek. Vidíte, že už tady mám nachystanou tabuli s 8 styly a dneska vám popíšu právě to velmi důležité sdělení propojení všech 8 stylů, protože my, každý z těch stylů má jednak svůj talent, to jako o tom vám dneska budu povídat, ale hlavně ten talent funguje v rámci celku jako nezbytná součástka, jako ve švýcarských hodinkách, abychom dokázali věci realizovat. Od nápadu až po finální realizaci. Ale o tom vám řeknu až za chvilku. Já počkám, až se přihlásíte všichni. Už je vás tady hodně, ale ještě přijde další. Takže já bych dneska přivítala Dášu, abyste viděli. Veru má dneska špatný signál, ale já doufám, že se připojí. Takže já vítám tady Dášu. Dáša vás aspoň pozdraví. Ahoj, já všechny zdravím. Užijte si dnešní Táňino povídání. Určitě to bude zajímavý. I já se těším, protože od Táni se člověk doví vždycky něco nového, i když to sama umím a vím, tak vždycky nám tam přijde od někud ze zhora zase nová informace. Takže i já budu poslouchat s nastraženýma ušima a ještě vám určitě pak něco dodám. Takže si užijte hezký věc. Díky, já se teda přepnu. Víte, že Dáša je tady, ona nás bude poslouchat a když tak já jí dám pak slovo samozřejmě. Jenom teď bych chtěla nejdřív ze všeho odpovědět na vaše dotazy a jinak mě fascinoval, možná, že jsem vám o tom říkala jenom posledně na posledním semináři, kdy, jak říká Dáša, že nám to všechno chodí, tak já jsem normálně, to bylo úplně úžasné, protože já jsem několikrát říkala, to jsem ještě nikdy neřekla, i vypiš to. A dokonce mi jedna moje studentka potom posílala ty moje vlastně, jako kdyby ty novinky, které jsem ještě nikdy neřekla. Takže ono vlastně, že člověk fakt napojený na tu knihovnu vesmírnou, tak mu chodí pořád nové informace. Holky, tak já bych začala teda těma dotazama. Jinak samozřejmě mám připravené losování, jo, tady vidíte, je vás dost a budeme losovat o 4 knížky, pak vám je ukážu. Takže, Zuzka Rybářová, zdravím, Táni, mám dotaz, kde byl, je možné absolvovat jen druhou část, když je to na samostatné části. A Veru se nám přidala. Verus, funguješ? Jo, už to vypadá, že jo. Tak jenom prosím tě pozdrav. Jenom pozdrav. Na to bude. Vypadá to, že jo, že jsme aktualizacema schodili internet, ale už to bude asi dobrý teď. Super, takže Veru je tady, výborně, výborně, jsme všechny. My jsme totiž takový tým, který se fakt doplňuje a tady vidíte vlastně i na nás, protože v našem týmu, my jsme teda s Dášou dvě rebelky, Veru je avantgarda, Iva je ležerka a tady přesně v podstatě, jako i v tom našem týmu, my máme jako chtěla jsem říct rovnoprávné role, i když já jsem šéfova, teda se přiznám, jako, že jsem to teda vymyslela, ale jinak máme rovnocenné role. Jo? A ve své podstatě každý z nás má, jak bych to řekla, každý z nás má část toho, v čem je nejlepší. A my se takhle naprosto respektujeme. Jo? A vůbec nejde o to, že já jsem nejstarší, já to teda neříkám, jako, ale že opravdu se navzájem respektujeme. Takže i to vám dneska budu říkat. Takže je možné absolvovat jen druhou část, když je to na samostatné části. Vážně nemám zájem někde to přednášet, ale ta druhá část Hadříky by mě zajímala. Děkuji. Zuzi, děkuji za dotaz. Je možné absolvovat druhou část, i když teda vždycky se přiznám, že mi, a říkala to teď Dáša, v každém našem projektu jsou vždycky novinky. V každém. Vždycky. Jo. Prostě my tam vždycky dáváme věci, které jsou teď aktuální, které se nám teď otevřely a
jako tím chci jenom říct, že je docela možné, že pak budeš litovat, jo. Ale můžeš absolvovat jenom druhou část, vůbec to nevadí a je to i o, protože ta druhá část je zaměřená speciálně na ty hadry, jak já říkám, teda, jako ty si taky napsala hadříky, že no jasně, že my jsme tady, my víme, že to není pejorativní výraz, je možné, jo. Ale jako zváž opravdu, protože i ta první část, tam jde i o určitou sebeprezentaci, která je i v té první části jde o určité výstupy z komfortní zóny, jo. Kdy já, jak jsem říkala, že vlastně se budeme i fotit a budeme pracovat s fotkama, s videem, s obličejem. To znamená vlastně, to je věc, která je, jak bych řekla, jako když člověk chce jít tím životem dál a chce mít vnitřní sebedůvěru, tak je nezbytná. Ale je, může, může. Jana Petriková, co je nejdůležitější při rebelii v Bohemii? Jani, to je hezký dotaz. Co je nejdůležitější? Tam je důležitá, tam jsou důležité dvě věci. Jednak je, já vždycky říkám, že Foktokodes je nejdůležitější respekt. Protože čím víc my víme o těch ostatních typech, tím víc se vnoříme do rodiny, pochopíme ty své blízké a najednou si vlastně uvědomíme, že na to mají právo být takový, jací jsou, když jsou ve zralé energii. A už jenom my tím, že vlastně sami sebe, že si o sobě řekneme, ano, máš to v pořádku, milá Táničko, Janičko, i vy, Zuzi. Když si řekneš, jsem v pořádku, tak je to obrovské uvolnění. To je prostě, jo, takže to je nejdůležitější na Octocodes a v rebelii je důležitý, kromě toho respektu, s kterým budeme vždycky pracovat, tak je důležitá v tom prvním části opravdu ta sebeprezentace, aby člověk získal sebedůvěru, protože když někdo fakt jako zapne mikrofon nebo se ho někdo zeptá, tak mu zčervenají uši. Jo, stačí, když se ocitnete ve společnosti a prostě najednou se na vás upře zrák třeba 3-5 lidí a vám zčervenají uši, jo, protože se stydíte. No tak to je právě to, že člověk potřebuje sebedůvěru, to je první část. No a samozřejmě, kromě těch hadříků, která je ta druhá část, tak je důležité to, že my ten respekt budeme šířit. Jo, to je prostě, a to je přesně, ona to říkala Dáša na posledním webináři, šířit kdekoliv, protože je to obrovská úleva a vede k pochopení. A já o tom budu hovořit hodně, protože samozřejmě vy víte, když sledujete třeba z moje hovory s Fary, můžete si je najít na mých webovkách, jo, tam je to pod názvem Hovory s Fary, kde já opravdu říkám, že jsme lehce zmanipulováni, že máme zmanipulované DNA nebo ovládnuté DNA, tak, abychom si navzájem lezli na nervy tím, jak jsme každý jiný. Takže v momentě, kdy pochopíme, že vlastně to jako kdyby ovládání té naší DNA my můžeme ovládnout sami, nemusí nás někdo ovládat, tak vlastně vyhrajeme. A tím pádem vyhrajeme i tady v téhleté šílené době. Nikola Namištová, těším se na projekt Rebelie Bohemii, bude to můj první online, tak přesně nevím, co mám očekávat, ale mám z toho dobrý pocit od prvé chvíle, jako jste o něm začali hovorit. Verím, že moja intuice má nesklame. Já se omlouvám, Nikolo, za moji slovenštinu, ale už jsem říkala, že já slovenštinu miluju. Akorát my Češi máme vždycky tak strašně tvrdou, vy umíte tak někce krásně, protože Slováci jsou jinoví, Češi jsou jankoví. Já se těším, jako bude to samozřejmě i pro nás. Víte, my jsme taková zvláštní trojka, že normální člověk prostě vymyslí projekt a to tak dělá jako obrovské množství online podnikatelů, že vymyslí projekt a pak jedou prostě 5 let to tež. Jo. Natočí to a prostě pecka. Když to mi prostě se nás by to nudilo, takže my děláme pořád nové a nové projekty. A vždycky je to prostě o něčem obohacující, protože jsme kreativní, tak nás to baví. Tak já jsem ráda, že tvoje intuice tě do toho projektu vlastně jako kdyby pošoupla a uvidíš, že nebudeš zklamaná. Inka, velmi mě zajímá téma ohledně talentu, jak ho rozpoznat, jak ho rozvinout, jak ho žít, jak se sebou pracovat. Těším se na webinář. Díky, Inko, za poznámku, jakože to je fajn, protože ten talent
my máme všichni talent, jo, akorát, že prostě tady tohleto školství my víme už teď, protože vy jste vědomé, co koukáte na moje webináře nebo na naše webináře a co s náma pracujete v Octopodes, tak víte, že ten školský systém je totálně zparchantělý. To znamená, on v těch dětech opravdu už ve školce začne tu kreativitu odbourávat, jo, a začne ji znevažovat. A ty děti pak se stanou těmi otroky, které opravdu utíkají pro tu jehličku, jako a prostě všichni to mají, tak já to musím i taky. Takže my jsme tady proto, aby zvítězila kreativita. A v tom talent je právě součástí všech těch, každý z těch osmí dneska o tom budu mluvit. Takže vydrž, Inko, dočkáš se. Kateřina Morongová, jsou nějaké obchody, kde se zaměřují na romantický styl? Katko, my jsme už to říkali i v minulém webináři a já to říkám i na seminářích. V každém obchodě je něco romantického, v každém. My prostě, když vejdeme do obchodu, tak to najdeme. Jo, samozřejmě vždycky záleží na tom, jaké jsou trendy, protože pořád ještě ty trendy jako vítězí, to znamená někdo se rozhodne, co bude moderní, jo, což mě by teda opět jako z toho fakt trefilo. Ale byla jsem návrhářka, pracovala jsem úplně stejně. Takže já to chápu, mě tady lítá moucha. Jo. Kdyby náhodou mi něco lítalo před, tak to není UFO, je to moucha. Ale to znamená, pořád záleží na těch trendech. A teď je trend takový unisexová moda, oversize velikosti. Není to vůbec hezké, je to asexuální úplně. Je to i pro kluky, i pro holky úplně stejná moda, to znamená v podstatě se úplně likviduje ta krásná ženskost, ale můžu ti doporučit čas Orsay, tam se dají koupit krásné věci. Jo, nechci tady nikomu, já nedělám reklamu nikomu, jenom vám chci doporučit, kde se dá. Jo, ale dá se, jako je jich více, ale třeba jako my jsme chodili do Orsay pro romantické věci. Veronika Aursperger, co když mám nalezený styl, ale nevyhovuje mi k tomu jídlo, znamená to nutně, že ten styl ještě není můj? Můžou preferenci vhodného jídla ovlivňovat imbonusy? Veroniko, díky za skvělý dotaz, je to úplně přesně ono, protože my především pracujeme s dvěma, v Octogramu pracujeme s dvěma zásadníma informacema. První informace je můj styl, a druhá informace je to, na co jsme zvykli, protože my víme, že náš mikrobiom, který je obrovský, říká se mu druhý mozek, jo, a je stejně důležitý jako ten náš mozek tady, protože on opravdu řídí komplet celé tělo, tak my víme, že on už si v dětství v podstatě si se ten mikrobiom přizpůsobí tomu, co jíme. A teď zase záleží na tom, to znamená, že vy, když se narodíte rodičům sportákům plus minus, a teď vy jste romantik, to znamená, jeden je pomalý spalovač, druhý je rychlý spalovač, řeknu to jednoduše, tak vlastně oni vás donutí jíst jídla toho rychlého spalovače. A ten váš mikrobiom je tak moudrý, že on se tomu přizpůsobí, jo? Ono vám to nebude dělat třeba dlouho vůbec nic, dokonce budete na to jídlo zvyklí. A třeba si jako v 50 to tělo už jako když už potom jako dochází ty síly, protože ono to funguje tak, že opravdu to dítě dokáže sníst cokoliv, jo. Mládež ještě pořád, jo, a pak vlastně najednou to tělo začne být trošku unavené, jak mu dochází ty síly, protože to jídlo je hrozné, tady se na nás sypou s chemtrails jako všude, kam se podíváme, samé dědy, jo, takže vlastně to tělo samozřejmě odchází a pak se rozhodne, že už to nechce. Jo? To znamená, my musíme vzít potaz dvě věci, jo? I to, v čem jsme vyrostli. Pokud máte rodiče, nebo jste měli rodiče jako malá rozmazlená tánička, která řekla, že prostě takhle to maso nejí a mi to nechutnalo a prostě nemusela jsem to jíst, jo? Tak můj mikrobiom vlastně pracuje stejně v dětství jako teď. Jo? Ale je to samozřejmě na dlouhé povídání a určitě my, až budeme mít chvíli čas, tak rozjedeme další oktogramy, protože to je pořád prostě úplně skvělý a pořád se tam dá upgradeovat úplně novinky. Ale jinak pořád oktogram funguje tak, jak jsme ho vymysleli, tak přesně takhle funguje. Pořád ještě nic na něm neměníme.
Lenka Hlinková, ahoj Táně, ráda bych se zeptala na vliv opačného stylu. V astrologii je důležitý ascendent, a opak je descendent a má to na každého jedince určitý vliv. Zajímalo by mě, zda to tak funguje i mezi styly, jestli mají mezi sebou horší komunikaci, protože je to opak, nebo je k sobě něčím přitahuje. Jak to vnímáš ty? Děkuji za odpověď. Knihu bych volila Klíč k rodině, je to úžasná kniha, jsou vlastně všechny krásné, ale napadlo by mě, že by bylo hezké udělat i čtení pro děti. Jo, oni mi říkají furt chlapi, že by chtěli svoji knížku, já teda budu psát teď novou knížku, ale nebude pro děti, ale možná, že to vymyslíme. Leni, děkuji za skvělý dotaz. Můžu vám říct, neříkám to samozřejmě jenom Lence, že velmi často, ale opravdu velmi často se stává, že my se do toho opačného stínu schováme. Je to takový zvláštně ukryt. Spousta okázalek žije rebelky a je absolutně přesvědčena. Oni nám přijdou na konzultaci nebo prostě na seminář jako celá v černém, taková namustrovaná. Já jsem prostě, já vím, že jsem rebelka. Říkám, hele, takhle se ale rebelka nechová. Takže vlastně ono to jejich chování je přehnané, jako oni hrají tu rebelku. A ještě blbě, protože takhle se rebelky nechovají. A nakonec zjistíme, že jsou okázalky. A teď vlastně, co máme teď poslední, a to je prostě úplně, to tomu říkáme pandemie. Protože my máme pandemii romantiček a sportiaček, které žijí v opačných stylech. Je to úplně neuvěřitelné, ale nám se to teď opravdu, jako kam se podíváme vlevo vpravo, tak buď ta sportiačka žije romantičku, nebo romantička sportiačku. A je to takové zvláštní, že speciálně teď tyhle ty dva styly to mají úplně nejvíc. Mají to hodně rebelky a okázalky ty, ale mají to třeba i hvězdy a avantgardy. Jo, to je úplně zvláštní. Takže oni buď to žijí v tom druhém stylu, anebo jestli se přitahují, no jako moc se nepřitahují. Je to vždycky jako, že oni se spíš odpuzují, jo, protože tam jako kdyby... Když si představíte, že se potká hvězda s avantgardním mužem, no tak ten avantgardní muž by oni ani okem nezavadil. Jak říká můj muž, kdysi dávno, on už je dávno po smrti, tak říká, ani kolo bych si o ní neopřel. On byl hvězda, jo, takže mu se to dá odpustit. Sportáci jako romantiky nezvládají. Většinou, jako kdyby ve vztahu si je nevybíráme. Jo? A nebo pak hrajeme tu roli a hrajeme tu romantičku, najde si nás romantik a pak si s nás vykupe sportačka, která je prostě úplně vsteky bez sebe, protože prostě ten její romantik ji nechápe, protože ona je rychlá a on je pomalý. No, takže vlastně vždycky je to spíš jako tak, že my hrajeme cizí styly, že my si hrajeme na to, že jsme jiný styl. Jo. Ale a ten ascendent, descendent u toho astrologického znamení znamená, že vlastně ten descendent je něco, co máme za sebou. Jo? A někdy je to tak i v tom stylu, že vlastně my se jako kdyby přehodíme v tom životě do jiného stylu a můžeme přehrávat ten styl, který jsme zažili v minulém životě. Ale to ti těžko řeknu, jako kdyby to nemusí mít platnost, protože já do minulých životů jako nelezu. Některé své minulé životy jsem jako si uvědomila, ale je to spíš tím, že my hrajeme blbý styl. Jo? A pak si samozřejmě přitáhneme někoho, kdo se na ten náš blbý styl nachytá. Spíš to je takhle. Jo? Takže tolik Lence. Iveta Bradáčová, Kumžáková. Ahoj, Tani, na webinář online se dívám po druhé, mám spoustu otázek. No, já vím, to je, já vím, vám by se dalo odpovědět hodiny, holky, bych vám mohla odpovídat. Mám spoustu otázek, tak jedno za vše, co si říct, že barev černé jsem to já a velice spokojená mám i tmavě fialové, zelené, hnědé. Maminka mi často říkávala, ať nosím veselější barvy, třeba červená, růžová. Je mi 47 a nezměnila jsem. Značí to už od typu, který jsem, nebo je to skrývání mého já, nebo i něco jiného? Ráda si poslechnu tvůj názor. Děkuji, Iveta. Ivetko, děkuji za dotaz. Může to být všechno. My vždycky, a já tady mám potom jeden velký dotaz, který mi poslala nějaká paní Hanka, které budu odpovídat v zápětí a tam to určitě rozvedu. Ale my se vždycky musíme vrátit do dětství. Jo, protože tam jde o to, že my můžeme být ve vzdoru vůči těm rodičům. A opravdu funguje tak, jak já jsem říkala, takové to dítě, co máme uvnitř.
to naše vnitřní dítě je to dítě, které se může dostat ve 2, 3, 4 letech do takového vzdoru, že žijeme něco, že těm rodičům uděláme, já to teda nebudu úplně tak říkat, ale že jim řekneme, že teda jako a to ne. A budeme jiní. Vy vůbec nevíte, čeho my jsme schopni v tom dětství. Jako my jsme strašně silné osobnosti v tom dětství. My si opravdu dokážeme, ale bohužel my si dokážeme úplně změnit ten styl, když teda jsme s těmi rodiči ve vzdoru, když jsme ve sporu, tak jdeme do vzdoru, pak můžeme úplně změnit ten styl a můžeme jít prostě úplně do svého protipolu, ale problém je, že my potom jako to žijeme. Pak jsme v pubertě a žijeme. A my žijeme cizí styl, to je vlastně pořád ten problém těch cizích stylů, který žijeme. Že vlastně my žijeme cizí styl a myslíme si, že jsme to my. A to malé vnitřní dítě tam vlastně pláče, protože my na něho vůbec jako, my už na něho nemyslíme. My tu informaci nezjistíme. Mně se teď líbí, že jedna paní mi teď napsala mail, kdy prostě seděla, já ho možná posnu i veřejně, protože byl strašně pěkný. Já myslím, že to byl mail. A ona tam prostě, nebo to bylo ve skupině, ale já ho určitě posnu veřejně, protože byl nádherný. A tam byla krásná věta, kdy ona seděla prostě mezi jangovkama a já většinou jinovky, jako já oslovuju jinovky jemněji, jo, to je prostě, já to tak v sobě mám, že já když vidím jinovku, takže já jsem, ona se jmenuje Daniela, já to teda prásknu, a já jsem jí říká, Danielko, co ty tam sedíš, jo, mezi těma jangovkama. A ona mi v tom sdělení napsala, a já jsem ze sebe absolutně spontánně vykřikla, no ale táta chtěl kluka. A to stačí. To je to vnitřní dítě, které vy, když jako na vás takhle někdo hukne, tak vy vlastně dáte tomu vnitřnímu dítěti prostor, aby se ozvalo. Jenže my mu vlastně normálně prostor nedáváme. Jo? To znamená, tam jde o to, že my v podstatě můžeš žít ve vzdoru, záleží na tom, jaký máš vztah s maminkou. A nebo je pak samozřejmě ta druhá možnost, že nežijeme ve vzdoru, ale jestliže maminka je taková a taková, tak já se jí přizpůsobím, protože ona to má ráda. To dělá hodně romantiček, že vlastně oni nasajou, oni jak jsou citlivé, velmi emotivní a citlivé a umí nasát a intuitivní, tak oni nasajou informaci, co se té mamince nebo tatínkovi líbí a pak žijou ten styl, který se líbí mamince a tatínkovi. Takže taky. Takže ono jenom ta černá není stoprocentním ukazatelem. Jo, vždycky je třeba projít fakt jako hodně těch, třeba jako já to i v těch knížkách hodně píšu, kam se zaměřit, jak se zaměřit, na co se zaměřit, jo. A ono vlastně, já mám třeba i ten seminář, který mám natočený, tam o tom taky hodně mluvím. Jo, je to vlastně, tam je, já mám 2,5 hodiny, myslím, zdarma, a pak jsou jenom ty dvě, to je 6-hodinový vlastně, 6-hodinové povídání, kde já vlastně přesně povídám o všech tady těchto těch zákoutích tajných, do kterých se slepých cest v uličkách, jo. Takže bych ti ráda řekla ano, ale nemůžu ti to říct, protože ono to tak jednoduché není. Jenom černá není. Jo? Je to jako, může to být i jako cokoliv jiného. Takže tolik Ivetka, ale Namozelová, milá Táňo, zajímalo by mě, jak zda má jednotlivý styl v sobě něco tak jedinečného, co nelze najít v ostatních stylech, takovou perlu. Případně ve vztahu i tingu, jak se projevuje jangové srdce. Alenko, díky za dotaz. Perlu, my máme všechny perlu. Já o tom dneska budu mluvit. Jo? Takže vydrž. A jak se projevuje jangové srdce? Jangové srdce má přímočarou sílu. Přímočarou. To znamená, tam nejde o to, jestli je jinové srdce slabší nebo jangové srdce silnější. Nelze. To tak není. Ani to nejde tak víc. A nikdy jsem to tak neřekla. A nikdy to neřeknu, protože obě dvě ty srdce mají svoji sílu. Jenom jinové srdce je pomalejší a jde za tím cílem. Může i oklikama a může laskavějším způsobem, ale jde si za tím. A to jangové srdce je takové přímočarejší, to znamená,
to jungové cíle, jungové srdce jde rychleji za svým cílem. Ale zase, jako oba dva mají svou sílu. Spousta romantiček se bojí být romantická, že nemají sílu, ale oni mají sílu, máme všechny sílu. Jo, to bubil. Vůbec jsem nikdy neřekla, že romantický síl nemá sílu. Romantický síl je jemný, ale tam není v tom slově, že nemá sílu. Tolik Alenka, Jarmila Hurajová, zajímalo by mě, jestli se dala tímto způsobem pojata charakteristika osobnosti vysledovat v Radixu a jestli jste tyto dvě věci v praxi zkoušela propojovat. Hele, já sice astrologii dělám, ale úplně ne tak zřetelně. Jo? A už jsme i s více astrologi zkoušeli, já třeba mám svůj, jak jsem říkala už posledně, já mám propočet všech 12 propojení všech 12 a je to zvláštní, ale ten si zatím ještě není zveřejněný a ještě ho nebudu zveřejňovat, možná, že ho dám do knížky. Jo, takže tak, tam jsme ještě nebyli. Ale jako kdyby si chtěla přijít na něco, klidně, Jarmolko, můžeš. Tak díky za dotaz. Lenka Eisenreichová, kterých typů ze všech 8 je nejvíce procentuálně zastupeno u nás? Já už to nesleduju, já jsem to sledovala asi prvních 5 let, kdy bylo nejvíc ležérek a elegantních, ale řekla bych, že teď momentálně, ono to vždycky záleží na tom, kdo chodí na konzultace, jakože třeba z hvězdy chodili málo, ale už to taky není pravda. Podle mě je hodně, teď je hodně romantiček a teď se rodí hodně hvězd. Malých hvězd, jako kdyby prostě, už jsem to taky říkala v jednom z webináři, semináři, jako kdyby bylo třeba to talentované dítě bez těch omezení. Jo, protože ty hvězdy dokážou žít bez omezení. Oni jako kdyby, hvězdy nejvíc žijí teď a tady. Jo, oni si prostě nedělají s tím takové vrásky. Takže mně přijde, že teď jako hodně těch dětí jde do těch hvězdiček. Jo, že chtějí prostě žít. To je ale krásné. Petra Malastová, se kterým stylu se nejčastěji klientka stotožňuje? Hele, to je to, co jsem teď říkala, jo, Petro, že vlastně s kterým, no, s rebelkama, protože když vidí nás dvě s Dášou, tak my jsme takové jako viditelné hodně, tak hodně lidí má pocit, že ta rebelka je fajn, jako být rebelka, jako že jí to učeše tu cestu. Ale jako každý styl má své plus, minus, jako tam jsou vždycky stíny, jo, které se musí vyřešit, takže jako hodně s rebelkama. A třeba hodně okázalek jde kromě do rebelek, tak do ležerek, jakože se tam skovají. To je více. I třeba z romantičky se tam skovávají, sportňačky se tam skovávají. Jo? Že jim přijde, jakože v té ležerce jsem taková skovaná. Že buď v rebelce, jakože když jsem v rebelce, tak mi to všechno teď půjde, jako já tak budu jako to zvládat jako levou zadní, a když jsem v ležerce, tak říkám, dejte mi všichni svatý pokoj. Jo, ale takže to jsem odpověděla. Je to individuální nebo některý jinový a jangový typ převažuje a ženy se k něm vidí? Děkuji předem za odpověď. Petro, díky za dotaz, je fajn ten dotaz, ten je skvělý, ale je to přesně tak, jak jsem říkala, že hodně žen nechce být romantičky, hodně žen nechce být sportiačky, hodně žen se bojí být hvězdama, hodně žen se bojí být okázálkama. Tam vždycky záleží prostě na tom, v čem jste vyrostli, jak vás rodiče přijali. A nejvíc jako asi chtějí být však všichni rebelkami. A to vždycky, když mi, a to vidím na semináři, když tam prostě někdo sedí a já vím, že jsem rebel. A my si se vás pak děláme srandu, já vím, že to je hrozné, ale prostě, jo, jako to je vidět, že prostě to není žádná sebereflexe, jo. Takže, ale to se stává, no. Ale vidět to prostě, holky, ale to je prostě ten styl hledání, jo. To je právě, jako, to je, tam je nejkrásnější ta cesta, když vy si to uvědomíte. A já to vidím i teď v Tajemství harmonie, protože my už s holkama pracujeme vlastně 9. měsíc, protože my jsme začali v lednu, jo, takže vidíte, že to je obrovská práce. Máme za sebou kus práce a že i vlastně teď třeba ty holky, já jim říkám holky, které se našly, tak říkají, já jsem se našla, hurá. A ty si říká, ty blaho, ale mám před sebou kus práce. Jo, protože to není jako jenom říct, já jsem rebelka, ty jo. Ale tam to jde si to ustát, vystoupit z té komfortní zóny, na které jsem zvykla,
prostě ustát si to, být v tom sebevědomí, v té sebedůvěře, být svá. Není to sranda, ale je to cesta krásná. Alenka Musilová, občas si připadám, jak bílá vrána a mám z toho chutí se schovat. Leni, teď jsem odmluvila. Jo, že my se schováváme do těch ložerek nebo do někoho. Ale my musíme prostě vystoupit z komfortní zóny. Jo, to je prostě nás, ten vesmír a ta země, tady ta planeta potřebuje v té síle. Jo. A proč nás teď potřebuje v té síle? Protože ta změna je tady, ona se děje. Sice teď jsem něco poslala na Facebooku a bylo tam napsáno, hele, ta změna je tady, prostě ať chcete nebo nechcete. Ono se to může profaknout za týden, nebo to může trvat 300 let. Jo. Těch 300 let tak mi nedělalo dobře. Ale to už je to ta cesta. My jsme na cestě změny. Jo. Takže vlastně teď nás... Tahle ta planeta nás potřebuje opravdu sebevědomé, sebedůvěře, abychom se postavili tomu, co teď ten deep state jako vykřikuje. My máme být ve své síle. Jo, a k tomu povede ta rebelie v Bohemii. Ke své vlastní síle. A ke zveřejnění své vlastní síly. Takže žádná bílá vrána, hele, jako to má spousta žen. Jako můžu tě uklidnit, to má spousta žen. Nebo i spousta lidí, i mužů, jo, to nejsou jenom ženy. Ale právě, že vystoupit z té nory, já tomu říkám nora, jo, nebuď jezevec, postav se ve své vlastní síle a řekni, hele, to jsem já. Jo. A to je prostě nejkrásnější, když to řekneš, tak už si úplně, tak si ven z nory. Přitom, že já taky ráda chodím do nory, já vždycky chodím do své zahrady, to je moje nora. Tam si taky chodím odpočívat. Hana Stuchla, ahoj Táni, bude ještě někdy budoucí seminář na život, co byl teď v srpnu, bohužel jsem byla pracovně v zahraničí, sama to nerozkličuju, mám pocit, že se mi ty styly pořád mění. Děkuji. Hani, děkuji za takové postesknutí. Já už jsem avizovala, předposlední seminář je už nebude, už jsem udělala dva. Není zrovna úplně ta nejvhodnější doba na semináře. Víš, jak je to pořád s těma omezeníma, co nám ty idioti, já bohužel teda nemám lepší výraz pro naši vládu, co nám dělají, ale uvidíme. Já to neříkám, pokud bude, tak bude určitě nejdřív za půl roku, dřív určitě ne. Jo, protože teď jsme ho dělali, bylo tam skoro 60 nebo přes 60 žen, i tam byly i třeba některé moje studentky. Ale teď určitě nechci, jo. Já vím, že vy byste rádi, ale ani bude, no, bude. Jak se znám, tak bude, holky mě znají, že vždycky řeknu už nikdy a já to pak nedodržím. a bude, no. Tak vydrž. A nebo potom ti doporučuji fakt konzultaci u Veru nebo u Dáši. Holky, a poslední, Hanka píše, ale to je takový dotaz, ještě pokračuje na další straně. A Haní, prosím tě, já ti na ten dotaz neodpovím zcela, protože on je fakt hodně dlouhý. A je tam, ty tam máš takové sebeprosazení, jo, jako pět zásadních, ano, takové hodně, je tam hodně yangu. Jo. Já ti řeknu jenom to, co tam je. Je tam hodně yangu. A to, co jediné, co, protože fakt je dlouhý, já ti zkusím ještě mailem něco odpovědět, uvidíme. Že Iva mi to poslala e-mailem, ale já být tebou, tak se zaměřím na dětství. Ty tam v tomto dětství vůbec nemáš. Teď jsem o tom hovořila, že vlastně my se musíme dostat do toho dětství a uvědomit si, jestli jsme byli se sebou v harmonii, se sebou a s rodinou v harmonii. Protože v momentě, kdy mě rodina nepřijímá, můžou to být starší sourozenci, nejenom rodiče, může to být babička, děda, který nás nepřijímá. To znamená, že my jako děti uděláme vše pro to, abychom byli milovány a můžeme se fakt změnit. Takže mi tam chybí u tvého rozboru ještě návrat do dětství. Jo? Takže tam určitě začni a já potom tady vám řeknu víc. Tak ještě posledních, kolik tady máme, ještě posledních. Pár, Jana Forejtova, už se těším. Právě toto téma jsem si na webináři dlouhou dobu přála, Jani, tak díky, dozvíš se. Míša Pšeničková, už se moc těším na poslání a propojení stylu, čekám už dlouho, mám vás ráda, Míšo, díky. Lenka Koláříková, všechny informace od vás do sebe logicky krásně zapadají.
Já ti děkuji, Leni, protože to je přesně ono, jako proč chceme pořád rozšířit OptoCodes, protože prostě to není umělá metoda. Mirka Čelechovská, děkuji za OptoCodes, díky jemu více, rozumím své rodině a přátelům. Děkuji. Jarka Richtaříková, zúčastnila jsem se kurzu Moda a duše, moc mi to pomohlo utřídit si, kam asi patřím, našla jsem se. A Eruško, děkuji. Díky, Táňo. Tady je ještě a já děkuji tobě. Jana Langmajerová, děkuji Táňo Dášoveru za vaše vedení krásné bubliny, do které jsem byla přizvána i já, díky celé komunitě. Nádherných žen a sdílení k příběhu mám více odvahy, naděje a síly zvládat tuto zvláštní dobu plnou nesmyslných omezení, nařízení a rozdělování lidí, rodin a přátel. Děkuji vám, děvčata, z celého srdce za vaši podporu v nadčasovém programu. Janičko, děkuji. Děkuji velmi za takovou krásné povídání, krásných pár vět. A chci vám říct, že já mám teda obrovské štěstí, protože opravdu v mé rodině jsme všichni na stejné lotě. Možná, že je to i tím, že jsem natolik silná osobnost, že jsem jim nedovolila pochybovat, že bude dobře. A oni mi věří a důvěřují, ale to je právě o té vnitřní síle. Jo? Kdy vlastně vy, když máte vnitřní sílu, a teď v podstatě, tak se vás ty lidi budou ptát, i rodina se vás začne ptát. Jo? Ale v momentě, kdy jste slabí, říkají, nevím, co myslíš, a neměla bys, tak oni nás neberou vážně. To znamená, my se musíme postavit do velké vnitřní síly, stát si za tím. A potom vlastně jsme inspirátory pro ty druhé a oni nám důvěřují. Jo? Ale když jsme slabí, tak tu sílu nemám. Takže tady nejde vlastně o to, abych z vás vychovala amazonky. Ale abyste byli vnitřně silné. Nic víc a nic méně. Lenka Lukešová, stále nemám jasno ve svém stylu, těším se na webinář, třeba se mnou některý zarezonuje. Haha, super, takže Leni, díky. To jsou všechny dotazy. Já jsem ráda, že jsem to stihla. Jaký máme čas? Já se jenom podívám. Super čas. Nechci to zase úplně protahovat, jestli musím najít tady někde boty. Já se chci tady posunout dál ke své tabuli. A kdybyste holky měli potom něco ještě, co byste chtěli říct, tak řekněte, ale já teď chci právě, a pak dám holkám slovo, pak bude losování a o 4 knížky, které vám ukážu, ale teď vám slíbené propojení. Každý z těch stylů holky má nějaký talent. Já vám jenom krátce popíšu ty talenty, protože o všech talentech už si můžete přečíst v každé knížce. Nicméně začneme u sportovního. Sportovní, jak říkám, má talent výkon a vítězství a je skvělý organizátor. Jo, to znamená, že v podstatě sportovní je styl, který... já vám tady napíšu i trigram, i když pro vás, co vůbec trigramy neznáte, tak to bude nepochopitelné třeba, ale jako já už prostě teď vám nemůžu vysvětlovat podstatu trigramu. To už říkám dlouho. Ale podstata trigramu je vlastně napojení na ten starodávnou knihu. Pro mě by každý z těch stylů, těch je 8 a každý z těch trigramu má speciální funkci. Tady vidíte, že sportovní má 3 yangy, protože yangová čára je plná. Přerušovaná čára je yinová, tady vidíte, že yin a tady vidíte trigram sportovní a trigram romantický, to znamená sport. A tady vidíte, že vlastně tady je mezi nimi taková ta pověstná šipka, kdy to, čeho má ten styl nejvíc, chybí tomu a naopak. To znamená, romantický styl má nejvíc intuice. On je velmi jemný, křehký, je nadán obrovskou citlivostí. To znamená, že v podstatě tento styl je citlivý, vidíte 3 jiny. Tento styl je, nebudu říkat necitlivý, protože v tu chvíli by každá sportáčka řekla, já nejsem sportáčka, jsem hrozně citlivá. Ale jak říkám na semináři, my máme jako kdyby tu výbavu. To, kde já cítím 100% své citlivosti, je u romantiček ještě teprve 20%. Jestli mi teď rozumíte, jak se mám to vysvětlila. To znamená, že sportovní styl si myslí, že je velmi citlivý, ale na romantičky nemá.
A co nemá romantický? Romantický styl nemá výkon, protože v podstatě jako oni tady nejsou proto, ale aby, teď hovořím o ženách, nejsou tady proto, aby byly vítězné, aby vedly nějakou sportovní skupinu, jo? Protože oni jsou nadány tou intuici a velkou citlivostí. To znamená, že my si můžeme říct, že sportovní styl je organizátor, já vám to potom ještě a romantický, protože je velmi nadán intuici a citlivostí a romantici jsou největší podporovatelé. To znamená, jestli romantik se rozhodne, že, nebo romantická žena se rozhodne, že bude podporovat svého muže s láskou, tak vlastně já jim vždycky říkám, to jsou prezidentovi ženy, jo? Protože vlastně ona tím, jak umí nasávat tu intuici, tak ona mu umí radit. To znamená, když je muž moudrý a důvěřuje své romantické ženě, tak vlastně v něm se spojí ta yangová síla toho chlapa, který prostě něco chce dokázat, a ta žena, která je jinová romantická podporovatelka, mu bude předávat pomocí své vlastní intuice informace, ke kterým on nemá přístup. Takže my si napíšeme romantička, podporuje. No, protože je podporovatelka. Podporuje. Tak. Další styl je ležerní a naproti vidíte elegantní. Ležerní má trigram, který má píš nahoře jezero a elegantní má trigram, který má detailista. Víte, kdo je největší detailista? Romantička. Teď jsem vám ukázala, jak je romantička detailista. Ležení styl má nahoře vlastně yin a elegantní styl má nahoře yang. Jo, vidíte, že oni jsou vždycky naproti sobě, ty trigramy. To znamená zase, to, čeho má ležerní nejvíc, chybí elegantnímu, to, co má elegantní nejvíc, chybí ležerní. Ve své podstatě ležerní má určitou, on má velmi velkou schopnost empatie a má, on je pozorovatel. Jo? On je pozorovatel, který umí přes tu empatii nasát ty informace a dokáže ty informace předat. A elegantní je zase jako hodně, vidíte ten yang v hlavě. Když jí má někdo yang v hlavě, tak je takzvaně v hlavě. Víte, co je to v hlavě? To se tak říká, že prostě je někdo v hlavě. Když je někdo v hlavě, to znamená, že vlastně jako používá ten yang k tomu, aby jako dosáhl svého, ale nevnímá ty dvě jinové čáry, to znamená srdce, tělo, a je prostě pro něho důležitý. Takový, jako kdyby, oni jsou takový vykonavatele, jo. Oni elegantní jsou speciálně nadání naslouchat autoritám. To je taková zvláštní, jediný ze stylů, který sám Carlos Castaneda, jak mu prozradili mexičtí šamané, je to v knize Dar Orla od Castanedy, tak tam mu mexičtí šamané prozradili těch 8 stylů, i tam to je, takže i mexičtí šamané ví, že jsme spojeni vlastně jako kdyby 8 různýma energiema. A on elegantní styl nazval kurýr. To znamená, je to vlastně člověk, který předává informace. Jo? To znamená, že vlastně my si můžeme napsat k tomu ležernímu, že je takový pozorovatel, já jim říkám pozorovatel, jo? A elegantní je vykonavatel. Jo? Já to teda napíšu takhle, protože to, abyste to potom vykonavatel, on je takový kurýr, a ležerní je pozorovatel. Jo?
Ležerní je výborný na tvoření různých systémů. Jo, to znamená, že vlastně on dokáže opravdu jako kdyby složit z těch různých různých, já nevím, součástek, jo, dokáže složit nějakou ucelenou věc. Ale v té věci u toho ležerního je kreativita, protože on používá jin v té hlavě, to znamená, ten jin je, jako kdyby on nasává informace z toho vesmíru, když to ten elegantní, tím, že má yang v hlavě, tak pro něho jsou ty informace dané. Ony jsou ohraničené. On nepoužívá tu kreativitu k tomu, aby vytvořil něco nového, ale on dodržuje věci, které tady jsou. Vždycky někdo ty věci, které tady jsou, musí dodržovat. Nemůžeme pořád jednat nové kreativity. Jo? Jak říkám třeba na seminářích, jako oni mají v sobě takový řád, to znamená, oni jsou tady důležití pro to, aby ten pořádek pořád fungoval. A třeba si jako říkám, na letišti je důležitý tenhle ten řád, že je důležité, aby někdo opravdu naprosto precizně třeba na nádraží pouštěl ty vlaky tak, jak mají. To znamená, oni jsou vykonavatele toho řádu, když to ležerní je pozorovatel, nasává informace empaticky a tvoří z něho nový systém. Pak máme nekonvenční a máme okázalý. Nekonvenční mají ten trigram yang, yang, yin a okázalý má yin, yin, yang. Nekonvenční, my víme, že jsou nekonvenční rebelové a rebelové jsou tady od toho, oni mají takový ten talent, kdy oni umí, oni jsou jako ležerní, oni jsou velmi kreativní, vytváří nové systémy. Je docela rozčilé, když něco funguje tak, že už je to překonané. Jo, to znamená, že ta ležerka dokáže všechny ty věci poskládat tak, jak jsou teď dané, ale ten rebel se podívá a řekne, hele, děláte to strašně blbě. Už to děláte prostě, tohleto se tak dělalo před 100 lety. Dneska už můžeme používat tuhle technologii. Oni využívají vlastně jako kdyby velmi kreativně svoji yangovou mysl a yangové srdce, aby tvořili úplně nové vize. Oni jako vytváří vize. Oni nevytváří systém tak jako ležerky, ale tvoří vizi. Jo? Oni nejsou realizátoři. Tady vidíte, že mají yin v těle, to znamená yin, ta spodní čára trigramu je tělo, neboli hmota. To znamená, rebelové nejsou zaměřeni na hmotu, ale na vize. Jo? To znamená, my tady můžeme napsat vizionáři, jo? Vizionáři. Ale nikoli věk realizátoři. Když to okázali, tady vidíte, že mají yin hlava srdce. To znamená, to jsou zase lidé, kteří jsou velmi napojeni na intuici a jsou velmi oceňovací. Mají yang v těle, to znamená, oni umí výborně pracovat s realitou. Jsou z nich nejlepší podnikatelé, to říkám vždycky. Všude to máte ve všech knížkách, že to tam tak je. A oni jsou v podstatě takový typ králů, královen. Jo? To znamená, oni jsou tady proto, aby vedli. Jo? Vedoucí je strašně škaredé slovo. To znamená, necháme jim vedení. Jo? Vedení je lepší než vedoucí. Vedoucí je jak za socialismu. Vedení. Jo? To znamená, a teď máme poslední dvojici, extravagantní, avantgardní. My víme, že to jsou takové výjimečné styly. Je tam vidět ještě extravagantní má yin, yang, yin. Teda yang, yin, yang, ale vy to vidíte. A avantgardní má yin, yang, jin. Co je důležité u toho extravagantního? Mají dvě čáry, to znamená hlava, tělo, yang, to znamená působí velmi, jako kdyby silně, hrmotně, takové, jako jsou vidět. Ale uvnitř mají jinové srdce, to znamená to jinové srdce, jak tady byl dneska dotaz, jak se pozná yangové srdce,
tak tady to jinové srdce je velmi citlivé. To znamená zase, my víme, že hvězdy jsou herečky třeba nebo zpěváci, kde oni umí nasát vlastně tu, protože bez toho, jako všechno bez herectví nebo i zpěváci, skladatelé, já nevím co všechno, tam je absolutně důležité mít to jinové srdce, protože přesto jinové srdce je citlivost. A tam musí být emoce, jestli tam není emoce, tak se nedá tvořit. Jako herec bez emocí je nic, nuda, prostě nudný. Jo. To se můžete pak dívat na 128. díl nějakého a vidíte tam totéž. Jo. Ale v momentě, kdy má ten herec emoce, což je to jinové srdíčko, a pustí je, tak je zajímavé. A co je zajímavé na těch hvězdách? No hvězdy jsou v podstatě, oni jsou rádi vidět, jo. To znamená, oni jsou, já napíšu viditelné, jo. Vidí, to se ale blbě píše, jo. Píšu takhle. Viditelné. Budeme si zatím říkat viditelné. Oni rádi jsou vidět, jo, protože oni jsou i výrazné, oni jsou, mají multitalenty, jo, oni prostě se všechno s nás naučí a přes ty emoce to dokážou. Jsou rádi prostě vidět a to potom řeknu. Avantgardy, když to tady je viditelné, jo, a avantgardy, to je takový zvláštní, to je taková, tam je ten styl, u kterého teď řeknu, jak začínáme fungovat, protože přesně u toho, já sice s avantgardama tady teď končím, jako v tom vysvětlování, to ještě není na konec, ale avantgardy jsou tady, oni jsou vědomé. Jo, jestliže tady je vidět, tak tady je vědět. Jo? To znamená, já tady napíšu vědomé, jo? Já napíšu vědomí, jo? To znamená, že ty avantgardy jsou napojeny na tu naši matku planetu, na tu Gáju naši. A oni jsou spojené jak s vesmírem. Tady vidíte, že tady je napojení na vesmír, dole je napojení na tuhletu, na Gáju. Jo? A ty avantgardy jsou nadány obrovskou citlivostí pro děje, které je třeba až pro planetární děje. A pro děje, které souvisí s léčením, tady vidíte, že vlastně to, co dneska ten systém vlastně předvádí, je jenom yang v hlavě, nic víc. Oni jsou úplně prostě napojení. Oni nemají emoce, oni nemají vůbec žádnou citlivost, jo? Oni nemají napojení na toho, na to božské věd, na ten božský zdroj, který vlastně, ke kterému my máme vlastně právě spojení přes srdce, přes srdce. Přes solar plexus. Ale ne v hlavě. V hlavě to napojení není. Jo? To znamená, že vlastně avantgardy mají v hlavě jin, v těle jin. To znamená, oni jsou napojeni velmi na to tělo. Takže když si teď, bezkratce, protože jako to není seminář, jo, tady nemůžu fakt mluvit 6 hodin, holky. Tak my si začneme tady, škoda, že nemám jinou barvu, někde jsem mi tu měla, ale nevím kde. Nikdy nevím kde. Vás je nevypadá. Ukáž. Píše to? Ne, to je málo. Já zkusím. Já tady mám všechny holky. A z druhé strany? No, to asi nepíše. Píše? No, to nebude vidět. Jo, holky, tak já tady mám fixu plno, ale ne ten, který potřebuji. Tak musíme používat černou, nedá se nic dělat. No, to nemožná. Tady jsem našla zelenou. Takže dívejte se, my začínáme v každém případě u avantgard, kde vlastně, a teď vám vysvětlím, jak vlastně funguje dohromady všech těch 8 stylů, abychom pochopili, že každý z těch stylů má tady naprosto jasné místo v tom kolečku těch 8 stylů. V každém případě začínáme u avantgard, které mají to čisté vědomí, protože oni prostě takzvaně ví. Oni to ví. Oni ví, co je pro nás dobré. Oni nestratili ještě jako my, ty youngoví, jako tam zaměření na majetek a nové auta a všechno. Hlavně se nechat vakcinovat, ať mám 3 ty vakciny, ať můžu cestovat, protože to je přesně důležité, ne? Přece dovolená, ne? Tak musím. Takže to avantgarda neudělá. Ona ví. To znamená, my začínáme to kolečko tady u avantgarda. A teď jako je zvláštní, protože samozřejmě to, co říkám na semináři,
Když si vezmete spodní dvě čáry, tak spodní dvě čáry mají paradoxně spojené stejné rebelky nebo nekonvenční styl. A ta informace od těch avantgard se nese k těm rebelkám, protože my jsme si napsali, že jsou vizionáři a oni totiž, jak mají tu vnitřní sílu, tak oni dokážou ty věci zveřejnit. Oni, ten vizionář je zveřejný. Podívejte se na mě, zveřejní. Jo? Podívejte se na mě, jo? Já vám to všechno zveřejním, co ta Veru umí. Jo? To znamená, my jsme tady od toho, my jsme prostě, to je právě důležité u těch rebelek, že vlastně oni se nebojí, oni mají obrovskou odvahu. To znamená, oni mají odvahu to říct prostě. Oni můžou jít proti všem. Proti rebelka může jít dav 20 tisíc lidí a oni řeknou, tam já najdu, nazdar. A jestli chcete, tak já vám řeknu, proč jdu na opačnou stranu. Ta rebelka to umí. A to je vlastně to, proč, když chce jít okázalka do rebelek, tak ona to neumí. Jo, to znamená, vlastně jde to od avantgardy přes rebelky, které to zveřejní. Oni to píšou, nebo oni to říkají. Jo? Oni jsou schopni to zveřejnit. A teď dál, tady vidíte, že horní, že vlastně, jo, horní dvě čáry mají spojené s avantgardama, to zase ty ležerní. A jde to k ležerkám, které přes tu svoji empatii, schopnost ty věci dávat dohromady, umí ty věci popsat. Oni jsou velmi, ležerky jsou většinou velmi kultivované, a oni jsou takové, že dokážou ty věci složit dohromady a třeba napsat o tom knihu, krásnou knihu, která bude mít hlavu a patu, bude třeba splná i odborných výrazů, aby ji mohl přijmout ten další, jo? Takže můžeme jim napsat, rebelky to napíšou, napíšou knihu, jo? A pošle se to dál do elegantních, které, jak jsme říkali, jsou vykonavatele. Takže elegantní nepotřebují tu kreativitu obrovskou tady v tom celém systému, protože oni jsou nejlepší na to, aby, když se nějaká informace potřebuje zveřejnit, tak vlastně ty ležerky to napíšou, a ty elegantní řeknou, ano, my tady máme zasedání, tam je tohle, oni jsou většinou na úřadech a dokážou to vykonat. Oni umí tu věc najednou jako kdyby realizovat. Oni umí pracovat na tom, aby se ta věc mohla realizovat a stát. Jo? Teď to jde dál, protože potřebujeme organizátory, a organizátor je sportovní, nejlepší organizátor. V momentě, kdy sportákům řeknete, hele, něco potřebuju, tak oni řeknou, a co potřebuješ? Tak já tady mám mušku, to ne, že bych na vás mávala. Takže ty sportáčky řeknou, super, zařídím, hele, sportáčka zná, protože oni jsou kamarádky, to znamená, oni znají tisíce lidí, jako tam tomu zavolám, ne, oni komunikují přes telefon, oni nemusí nikomu psát jako my, oni zvednou kdykoliv telefon, teď třeba řeknou, jo, super, tak já mu zavolám, hele, Pepo, potřebuju něco, jo, tamto, a víš co, a Silva umí něco, a Zuzka umí něco, a už jede, jo. To znamená, oni dokážou zorganizovat celý ten tým, když jim o něco jde. Když nám o něco jde. Pak potřebujeme další styl a to je romantický. My víme, že romantický je obrovský nadán intuicí a jsou podporovatelé. Takže vlastně my teď potřebujeme důležité lidi, jak tady v těch úřadech a tak dále a tak dále. A ty romantičky mají většinou samozřejmě chlapy a nemyslete si, že to je jenom o tom. Ale jsou podporovatelé jakéhokoliv nového nápadu. Když už vlastně to projde, to kolečko, tak to projde až k těm romantičkám. A ta romantička je úžasně podporující. Ale ona umí třeba, a to umí i ty elegantní, jako s těma dvěma jinovýma čarama. Oni umí třeba, jako když by o něco šlo, tak umí třeba zařídit jídlo, nebo prostě takové ty věci, které prostě tady ten... aby na to nemají čas, jo. Ale prostě my potřebujeme všechno. Takže oni jsou úžasně podporující. Pokud jste romantičky, uvědomte si, že ta podpora je pro vás opravdu talent. Jo.
A já se pak tomu ještě vrátím. To znamená, tady vlastně je romantičky, já jsem si to úžasné fixy, je podporovatelka. To znamená, a ona, jak říkám, podporuje třeba ty lidi, kteří, když už třeba je člověk unavený, tak ty romantičky jsou úžasně citlivé, dokážou prostě, jsou obrovsky soucitné, pamatujte si ještě ten výraz, soucitné, to znamená, oni opravdu umí soucitit s těma lidma, podržet je v tu chvíli, jsou krásné romantičky. No a teď my potřebujeme od těch romantiček, jo, se to musí dostat dál. A teď tady vidíte, že nám zbyly dva styly, okázalý a extravagantní. A teď ten okázalý, my víme, že tady máme vedení. To znamená, to jsou opravdu ředitelé, majitelé firem, kde oni mají jednak peníze. Já někdy říkám, hele, oni celý ten systém potom platí, anebo mají kontakt na někoho, kdo to umí zaplatit. A sami mají spoustu kontaktů, aby dokázali prosadit jakýkoliv vizi, která vznikla odsud, protože tady vznikne ta vize, tady ten vizionář zveřejní, ležérka napíše, sportovní organizuje, elegantní vykonává, romantická podporuje a tady je okázalý, který tu celou situaci vede. To jsou prostě opravdu ředitelé, majitelé a zároveň i tady je důležitá momentálně, i pořád je důležitá částka, která oblast, která se zabývá penězma a vlastně tyhle ty lidi mají vždycky nejvíc peněz, pokud jsou ve své energii. Jo, a dokážou pracovat na charitě, tady tyhle ty lidi. Jak já vždycky říkám, babička na charitu dá stovku, jo, my, co jsme takový jako už nejsme chudobní, tak pošlem 5 000, jo, 10 000, když chceme, když o něco jde, když to ten tam pošle 0,5 mega, jo. Takže vlastně ono je strašně důležité si uvědomit, že vlastně každý z nás má jiný talent, jiné schopnosti a pokud žijeme ve svém stylu, tak vlastně tam jsme důležití, jo. A teď nám zůstaly hvězdy a hvězdy, jak vidím, viditelné, to znamená, oni zviditelňují celou tu situaci, kterou potřebujeme. Oni jsou rádi vidět, to znamená, ta hvězda potom je nejradši na náměstí, kde řekne, a teď prostě bojujeme za Montessori školky. Třeba na Sri Lance mají jenom Montessori školky. Jo? To znamená, ta hvězda je tady od toho, aby zviditelnila to, co ví avantgardy, což je zvláštní, protože oni to ví. Takže ty hvězdy si velmi často třeba jako i k těm avantgardám takzvaně čichnou a jdou si na zkoušku vyzkoušet avantgardy, ale my si nemáme co zkoušet, my máme být každý v tom svém vlastním stylu a tam být v té své vlastní síle. A ve vlastní síle budete v rebeli, v bohemii. Holky, já dám slovo holkám, protože teď to byla jak moje přednáška, jo? Takže teď tady uvidíte. Tak. Tak prosím tě, Dáše, já tě pustím úplně teď, tak prosím tě, máš slovo. Teď jsem kecala strašně dlouho. No, dneska, no, tak když o tom dokážeš mluvit 2 dny na semináři, že, tak teď to zkrátit jako do hodinky, to se jen tak nedá. Ale já bych možná přemýšlím, co bych doplnila. Tam byl zajímavý dotaz, co si četla na začátku, tak mně přišel dotaz od Inky, jak najít vlastně ten svůj talent a vůbec to svoje poslání v tom celém systému. A tam bych určitě řekla, že je důležitý se fakt vrátit do dětství. Je to stejné jako by přehledání toho stylu. Jo? A to, co vlastně vás vždycky bavilo, po čem jste toužili jako malí a jaký sen jste si vlastně někdy snili, tak to bych řekla, že je to poslání, který tady máte a na čem byste měli pracovat. Já dneska teda s chodou okolností mám, teď jsem si všimla tady hrneček Never Stop Dreaming, neboli Nikdy nepřestávej snít. A když bych vám to převedla třeba na svůj příběh, tak já mám okázalého tatínka a on mě vždycky vštěpoval do hlavy, že prostě je důležitá vlastně taková ta vzdělanost, mít vysokou školu, umět jazyky, být někdo. A tím, že nám to vlastně říkal, nebo mě respektive, bráchovi ani tak ne, ve mně viděl nějaký potenciál, tak mě to neustále tak jako předhazoval, že jsem to vzala jakoby úplně automaticky.
ale v tom skrytu duše, já jsem jako malá chtěla být módní návrhářka, já jsem si vystřihovala takový ty panenky z toho papíru, dělala jsem si na to ty oblečky, chodila jsem vlastně do zušky na výtvarku, bavily mě různý linority, furt jsem prostě si předělávala pokojík, jakoby to estetično bylo pro mě hrozně důležitý. Naučila jsem se fakt už v 6. třídě asi plést, v 7. třídě šít, dělala jsem si prostě svoji módu, když nic nebylo. Ale tehdy, když se rozhodovalo po základce vlastně kam, tak naši měli jasnou volbu, proč na gympl, protože prostě kam by si jinam asi šla, protože když jsi na vysokou školu, musíš mít gymnázium, že nejlépe nějaké výběrové, ale protože mě chtěli mít pod dohledem, tak jsem teda zůstala doma. A chodila jsem na gympl v místě bydliště, ale takže jsem se jakoby odklonila díky té výchově těch našich, jsem se odklonila od toho svého snu být taková kreativní, pak jsem byla od malinka hrozně zvídavá, furt jsem se ptala proč, furt jsem chtěla vědět něco o vesmíru a o poušti a proč to tak je a proč to není jinak. A docela bych řekla, že jsem tím naším lezla jako na nervy, že vždycky hodili nějakou knížku a říkali mi, proč furt něco zkoumáš, tady si to přečti a už je to daný, tak proč vymýšlíš zase nějakou jako blbinu novou, jestli nemáš co dělat, tak se chyť nějaký práce a takový ty keci, co asi všichni jako znáte. No a tak jsem teda vystudovala podle jako nejlepšího vědomí a svědomí, teda i svýho, já úplně neříkám, že za to můžou ty naši, jsem jim za to pochopitelně vděčná, protože díky nim umím prostě 3 jazyky a díky nim jsem opravdu byla schopná vystudovat tu vysokou školu, protože mě v tom podporovali. A vnukli mi myšlenku, že bych měla být nějaká jako diplomatka nebo mít nějakou takovou jako docela důležitou funkci, jo, v nějaký ty nadnárodní korporaci, protože ta kariéra je strašně důležitá, být někdo, pracovat prostě v Praze na tom Václaváku minimálně, opravdu chodit v tom kostýmku s tím notebookem a vydělávat hodně peněz. Takže jsem šla prostě v těch šlépějích, jak mi bylo doma razeno, ale podle opravdu jejich nejlepšího vědomí a svědomí. A kus života jsem takhle vlastně strávila. Byla jsem párkrát fakt i jako, pracovala jsem na té organizaci, když tady byl Mezinárodní měnový fond a pak mě vyslali někam tehda na ministerstvo financí, myslím, nebo prostě do Bruselu, byla jsem tam asi 2x, takže jsem měla možnost se s tím setkat, ale tam mi prostě přišlo, že jsem úplně jako mimo, jo, že tam prostě vůbec nepatřím, že jsem si sice splnila jakoby ten sen těch rodičů, ale já jsem si tam přišla fakt jako, sice jsem přijela s tím cvakacím kufříkem na těch kolečkách, na tom z toho letiště, prostě v business třídě a bydlela jsem v 5hvězdičkovém hotelu tam se všema, ale nedávalo mi to vůbec žádný smysl. Stejně jsem hledala někoho, kdo je normální, s kým můžu jít večer na pivo a pokecat normálně o životě, protože ten svět jsem zjistila, že není vůbec o mně. Jo. Pak jsem dělala spousta pohovorů do různých takových těch auditorských firm, KPMG nebo Pricewaterhouse, protože jsem si myslela, že musím prostě opravdu pracovat v nějaké takovéhle bance. Tam mě, teda bance, v nějaké takovéhle instituci, do těch auditorských firm mě teda nikdy nevzali, vždycky jsme zůstali 2 v tom výběrovém kole a když jsem se potom zeptala, proč mě teda neberou, tak mi řekli, že mám moc svůj názor a že jsem jakoby nepřizpůsobivá, jo, protože přesně, oni kdysi po mně něco chtěli, já jsem do toho hodila vidle a řekla jsem, já, proč byste to dělali takhle, když se to dá dělat úplně jinak a oni mi vysvětlili, že takhle prostě v auditu to nefunguje, že se prostě musím naučit tu metodiku a dělat to podle toho, jak chtějí oni a že teda ta moje energie jim tam vůbec do toho jako nepasuje. A pak jsem pracovala chvíli v bance, takže jsem si fakt tím prošla. Neříkám, že to bylo špatný, bylo to jako úžasné zkušenosti, ale to prozření přišlo ve chvíli, kdy se narodila moje první dcera, Barunka. A ten den toho porodu opravdu, to byl krásný zážitek, bylo to všechno naprosto prostě v pohodě, rychle, úplně jako zadarmo bych mohla rodit. A já jsem se po tom porodu prostě rozbrečela a ta porodní asistentka se mě ptala, jestli mi něco je, jestli jako, co se stalo. A já jsem se na něj tak podívala a říkala jsem, já vám strašně závidím. A fakt se mě normálně tekly slzy. Ona si myslela, jestli mě jako nejeblo, nebo co. A já jsem říkala, nevíte, já vám fakt závidím tu vaši práci, jak jste potřebná, jak děláte lidem radost. Vlastně všichni vás potřebují, to je něco tak úžasného.
A tam v ten moment jsem se prostě rozhodla, že už se do tohohle toho systému těch korporací nikdy nevrátím, že to je úplně prostě falešná jako iluze toho, pro mě pochopitelně, jako teda pro rebelku, objevenou teda Táňu, by the way, protože já jsem pochopitelně se schovala do ležerky, jak někdo se tam ptal na ty skovky, tak ležerka ta je taková neviditelná, že tak na tý mateřský tam se pak jako skováte do šedobéžový myši a jste v pohodě. Chvíli zase, chvíli, jo. Takže opravdu, když žijete ten život, tak si několika těma stylama projdete, ale musíte najít tu chvíli, kdy si řeknete, ne, tady mě to nebaví, tady jsem opravdu kvůli prestiži, kvůli kariéře, kvůli penězům a v tu chvilku víte, že jste prostě lapený tím egem, že je strašně jakoby fajn pracovat v nějaký nadnárodní korporaci, kde máte tu práci fakt jistou, nebo v státním úřadě, máte za ní hodně peněz, mnohem víc, než prostě v normálním třeba běžném sektoru, ale ve chvíli, kdy ucítíte to srdce, jak já jsem úplně ucítila prostě v ten moment toho narození té mý dcery, tak jsem se fakt rozhodla tak a do toho fakt nikdy nechci, protože tam jsem prostě nepotřebná. Tam v tom korporátu jsem byla jedna z tisíce, úplně nahraditelná kýmkoliv jako jiným, byť jsem si to tehda nemyslela pochopitelně, protože jsem byla důležitá. A začala jsem přemýšlet, co budu dělat a proč jsem chtěla být fakt potřebná tady pro někoho a předávat někomu něco, tak s těma, jak se mi narodili pak ještě další dvě holčičky, takže mám dneska tři krásný holky doma. A tak jsem začala nejprve studovat tu výživu, já jsem taky astrologicky pana, takže ten zdravý životní styl, zdraví a ohledně tohohle toho všechno, to astrologické znamení pany se i hodně točí, takže tam jsem začala úplně jako intuitivně, aby jsme teda byli všichni správně vyživení a zdraví. No až mi vlastně potom přišla do života kniha od Táni a na popud mého milovaného manžela řekl, kdyby se aspoň šlo studovat něco normálního jako tohle, myslel tím Táňu, tak ukazoval na tu knihu její, tadyhlectu, Móda a duše a neplíč k sobě. A tam jsem jako si říkal, no ale to je to, co jsem přece vždycky chtěla. Já mě prostě vždycky bavily ty hadry, bavila mě fakt i psychologie, zkoumat ty lidi, analyzovat. No a vlastně od té doby, co jsem poznala Octocodesu, už je dneska možná, já nevím, 6 let, možná i víc, tak si plním svůj sen a pomáhám lidem prostě najít sami sebe. Jsem terapeutkou jejich těla i jejich duše a snažím se, aby i oni našli to svoje flow, tu svoji harmonii přesně tak, jak jsem ji našla já a jak jim je dobře. Je pravda, že si myslím, že rodiče mi to teda nemůžou do dneška zapomenout, že to stálo tolik peněz, ty moje studia a na co teda jsem studovala dvě vysoké školy a umím jazyky, když tady podle našich teďka, že mi řeknou, učíš někoho, co má jíst a co si má vzít na sebe. Oni to berou hrozně povrchně, protože pro ně furt je a pro většinu společnosti bohužel je dneska ten mustr být součástí toho systému a být zaměstnaný v nějakém korporátu za hodně peněz je pro ně větší přidaná hodnota, než to pracovat sama na sebe. Ale věřím tomu, že kdo se dneska díváte, tak jste všichni vědomí duše, který se snažíte něco podobného a jak s těma klientkama fakt pracují denně, tak fakt mi rukama prošlo spousta žen, který odešly tady z těch pozic, ať už korporátních nebo v nějakých nefunkčních systémech, státní správy, že řekli, no jo, teď to je prostě vlastně past. Když je to kvůli penězům, tak je to prostě smlouva s ďáblem. Když je to kvůli kariéře, tak je to prostě o egu. A ty ženy, když nalezly ten svůj vlastní styl, dokázali se dostat do toho flow, tak řekli, no jo, teď já tam prostě nemůžu už být. Úplně stejně, jak to nedokázala ty. Takže tam mi to dává všechno ohromný smysl a jsem za to strašně ráda. I za to, co jsem prožila, i že jsem měla možnost to vlastně okusit, co to je, žít v té takové deziluzi toho, pracovat v něčem jakoby lukrativním a být součástí systému, anebo pracovat takhle prostě
sama na sebe nebo respektive v týmu s holkama na tom a pomáhat vám otvírat oči a vaše duše. A v tom je opravdu Octocodes úplně top. Těch metod je, bych řekla, stovky, ale Octocodes je celkem, řekla bych, snadno uchopitelný, snadno porozumitelný, a když se někdo necítí fajn ve svém vlastním těle, kde je, tak tím rozborem toho dětství přijítí si na ten svůj styl, tím pádem na ten svůj talent, tak už se pak má jenom skvěle. Takže teď jsem vám vlastně řekla v praxi na tom svým příběhu asi možná to, co vám říkala Táňa na tom schématu, jak jsme s těma stylama propojený. A to tak, když jsem zjistila prostě, že jsem rebelka, takže nemůžu nikdy zůstat prostě v nějakém systému a chodit do práce od 9 do 5 a když mám nemocný děcka, tak volat šéfovi, že prostě musím zůstat doma, někoho se o něco prosit. Prostě to nešlo v tu chvíli. Takže najítí toho vašeho vlastního stylu vám dává obrovskou svobodu, protože najdete svůj talent a prostě si splníte ten sen, never stop dreaming, který jste měli už jako malý. Takže opravdu, jestli jste měli jako malý děcka nějaký sny, chtěli jste být kdokoliv, tak i v dospělosti se ten sen může stát pravdou a Octocodes vám k tomu může pomoct. A to je vlastně ta rebelie v Bohemii, že není nutný setrvávat v něčem díl, než je nezbytně nutný, bych řekla. Že prostě, když se tam necítíme dobře, tak je čas se prostě posunout dál. Jestli ti to takhle stačí. Krásně jsi to řekla. Nádherně, úplně úžasně. A jenom tě doplním úplně krátce, než dám Veru potom slovo. Tak vlastně to je to, vždycky každá řekne nějakou část, to mě vždycky fascinuje, že my každá řekneme nějakou část. A to je to, co já jsem říkala, že vlastně ta vaše vnitřní síla vám dá rozhodnutí vlastně jít tou svojí cestou. Jo? Že vlastně, kdyby Dáša neměla v sobě tu vnitřní sílu, jako kdyby si ji nezveřejnila, i jako ležerka, ona si ji musela zveřejnit potom jako rebelka, jo? Tak tam vlastně, když se Dáša potom objevila v té své síle, tak vlastně už si jde tou svojí cestou a už ji nikdo nebude ani, už se nedá znejistit. Jo, takže vlastně rebelie Bohemii je o tom, abyste si řekli, jo, já to dám, já dokážu v podstatě jako kdyby jít za tím svým snem, jo. A jako řekla jsi to strašně pěkně, jo. Fakt. Tak Veru, prosím tě, dám ti slovo, jo? Tak. Díky, můžu ještě tání jenom teďka, já ti, jak, jo, jenom jak jsi to teďka řekla, že se vždycky doplníme, tak když jsem byla minulý týden s jednou klientkou, tak ona mi říká, holky, vy jste stejně nějaký jako napojený. A já říkám, jak to jako myslíš napojený? No, jednak mezi sebou a jednak tam někam jako nahoru, protože vždycky začnete o něčem mluvit a pak vám to celý tak nějak jako splyne. Jak kdybyste se mezi tím přece se svou nějak jako domlouvali a přitom je vidět, že prostě vaříte jakoby z vody, nebo že vlastně nemáme ten itinerář nějak jako bod A, B, C, ale že to vždycky tak jako se krásně propojí. A říkáte, úplně vidět, jak byste napojení a jenom to stahujete a všechno vám, pak vám dá ten celek. Takže to... 21, jo. Takže no. Přesně nám vesmír teď řekl a potvrdím to naprosto, protože já, když jsme začali dělat jakýkoliv projekt, tak Dáša, protože je ta pana, i když já teda jsem kozorok, takže já bych to taky měla dělat, ale nedělám, jsem nějaký divný kozorok, tak Dáša vždycky řekne, a o čem to bude a kdy začneme a jak, a já říkám, to přijde. A to vám holky teda potvrdí, že my takhle pracujeme fakt každý, my si samozřejmě děláme dopředu, víme, o čem to bude. Jo? To znamená, že máme detaily, ale nicméně jako všechno se dělá tak, že opravdu jsme napojené a přesně tak, jako bylo 21, když jsi to řekla, protože to je dár vesmíru, jo? To je tak nádherné. Nám se tak právě spolu dobře pracuje a to je vlastně přesně, jak vidíte tady na té tabuli, my si uvědomíme, co je naše parketa a já nemůžu jít jinam, já nemůžu dělat jinak ty věci, protože jsem rebelka, Dáše taky a
jako Iva nás hlídá, protože je ležerka, tak ta nám hlídá vždycky všecko, ať máme všecko v pořádku. A když je Veru náš nejmladší člen rodiny, jsem chtěla říct, je naši společné, vesmírné, tak má v podstatě úplně stejné, jako říkám, rovnocenou roli, kdy v podstatě my zase, my rebelky říkáme, my jsme víc v hlavě, my jsme víc zaměřené opravdu na ten celek, na logiku. Jo? My hodně věcí umíme řešit jako analýzou, logikou. A ta Veru nám tam vždycky hodí to svoje velké srdce. A my, aha, vlastně. Jo, takže tam je to krásné. Takže já vám teď dám Veru, ať vám tady zase řekne kousek. Já tě tady pustím. Tak ahoj, ještě jednou. Já myslím, že mi to funguje ten internet, takže to snad nevypadne. Jo, přesně jak jsi to říkala, to napojení, to tam prostě nějak se umíme na sebe naladit, nějak si prostě rozumíme. Je to prostě zvláštní a není, jako i když jsme prostě každá vyrostli jinde, prostě věkový rozdíly mezi náma obrovský, tak prostě v té duši to nehraje roli tak pár let, že od tohohle života. A ještě zajímavé je, že vždycky, když naplánujeme nějakou živou akci nebo seminář, tak ale jako dopředu, jo, tak aniž bychom se dívali, tady mám takový hořký světlo, tak abych nebyla úplně přesvícená, tak aniž bychom si zjišťovali prostě, co je za den, tak skoro vždycky to vychází na úplněk, jo. I ten vlastně, i ten poslední seminář taky byl, jo, i když se prostě to vůbec nehledíme na tenhle ten faktor, tak prostě nehledě na to vlastně tu energii, to tam ještě zesiluje, což je tak jako zajímavý, jako tady s tím časem. Vždycky, když si píšeme něco důležitého, tak přesně je to 21-21, tak to tak je. A je to zajímavý, opravdu ty projekty prostě pořád děláme trošku jinak, protože se to fakt vyvíjí, takže teď třeba Táně vám to třeba tady popisovala trošku víc, co jste byli na seminářích dřív, tak víte, že třeba teď konto trošičku jinak zase popsala, takže to zase vám dává další pochopení těch souvislostí. Takže i pro ty z vás, co už to znáte, tak si myslím, že pokud vás to láká, cítíte v sobě jako nějaký takový to jiskřín, takový to, jo, takový to, takovou třeba tu zvídavost, tak si myslím, že vás to i tak hodně posune, vám to další informace, i když třeba už to na seminářích byly v nějakých našich projektech, četli jste knížky, že pokaždý tam vždycky vneseme prostě něco nového, nějakou další souvislost, která nám prostě dojde. A možná teda bych taky jako teda řekla nějak ve zkratce svůj příběh, když už jsem začala Dáša, protože já jsem přesně tohle dlouhou dobu hledala, nebo jsem jako odmala cítila, že jsem nějaká jiná, že mi nerozuměj, že už jsem brzo měla prostě takový nějaký vhledy prostě, nebo jak to říct, ale prostě jsem si nerozuměla třeba s dětma, protože jsem chodili takový myšlenky, jak jsem je řekla, tak prostě doma byli z toho úplně jako hotoví. Pak jsem pochopila, že tohle asi nemají všichni v mém věku, a to teď vůbec nemyslím, jako, že bych si osobně, mě to spíš jako zbržďovalo právě v tom okolí, protože jsem se tím vlastně jakoby vyčleňovala, ale vím, že jsem měla i potom dospívání takový jakoby různý věci, že jsem se četla nějaký knížky, taky duchovní, že ho spousta z vás určitě takhle pátra v tom seberozvoji. A teď jsem si na to právě vzpomněla, jak mluvila Dáša, že vlastně přicházely mi tam prostě nějaké informace a jo, jako by mi chodily informace další k tomu. Jo, a jenom jsem viděla, jo, to chápu, to tak je, jo, ale prostě nemohla jsem s tím s nikým mluvit, protože by to prostě nikdo nepochopil. Když jsem vlastně poznala holky, tak to jako by za sebe začalo všechno prostě zapadat. A já jsem třeba ohledně toho systému, já jsem právě v sobě odmala cítila, že možná na základce jsem byla taková docela i hodná holčička, která to nějakým způsobem na prvním stupni teda plnila, dělala si úkoly, ale potom čím víc jsem byla starší, tak nějaká 8., 9. třída, tak už jako jsem měla pověstí hodný holčičky, takže mi to procházelo, že jsem jako dělala nějaké věci jako úplně ne tak standardně. No a potom na té střední škole tam už mi ten systém vůbec přestal dávat smysl. Takže jsem svoji střední školu studovala skoro jak vysokou, protože prostě jednak jsem byla docela často nemocná a druhá prostě mě to fakt nedávalo smysl. Každý den se prostě nabiflovat tu knihu a druhý den ji tam prostě odprezentovat prostě, jo, že na co máme být prostě, to si můžeme prostě někde vytisknout, než jenom tlumočit. Takže já jsem prostě dělala potom zkoušky vždycky za půl roku, protože tam byl omezený počet hodin, co se dá zameškat. A jak já jsem prostě zameškala díky nemoci a díky i tomu, že prostě to přestalo dávat smysl, vlastně víc hodin, tak jsem potom musela všechno učivo všech těch, já nevím, kolik to bylo, 15 předmětů, vlastně udělat za půl roku
vlastně všechny látky a všechny testy prostě. Bylo to docela náročné, ale pro mě, já jsem prostě zasedla, prostě jsem jako se to fakt všechno naučila. A paradoxně jsem si vylepšila známky, ale jako hodně jsem se začala odlišovat a pak, když jsem teda zjistila, že to nějak jde, tak jsem se nedokázala dokupat do toho prostě fungovat normálně. Takže já jsem takhle prožila asi třeťák, čtvrťák. A samozřejmě neměli mě rádi ani ty vrstevníci, protože prostě jsem dělala něco jinak, a ani ty učitelé, protože ty některý učitelé třeba věděli, že nejsem jako úplně hloupá, že mi to třeba jako, že to zvládnu, tak nechápali, proč tam nejsem. Jen navíc, když ten učitel opravdu vedl to, jako třeba, že uvidíte Táňa, prostě úžasný učitel, tak i pár učitelů na té střední bylo, kterým jako znali ten svůj obor prostě. A já jsem se s nima ráda povídala, jsem si vždycky ráda učila od těch, co vědí prostě. A o to ty učitelé to samozřejmě brali hůř, že tam jako s nima nejsem, že prostě nepodpořím třeba, protože spousta těch mých vrstevníků prostě chtěli mít jenom prostě ty jedničky, taháky, aby se dostali na výšku a nic moc je nezajímalo. Tak já jsem se prostě tam, že byla výběrová třída, prostě fakt podle známek, tak mi to prostě jako fakt nesedělo, tady ten systém celý. A vím, že jsem prostě vzdorovala a že jsem prostě viděla, že vždycky někde nějaký inzeráty, že bylo třeba, bylo jedno, co to je, jo. Třeba na řeznictví bylo přijmeme brigádnici, jak jsem vždycky mámě vyhrožovala, že s tou školou prostě seknu a půjdu tam na brigádu a nebudu mít nic. A protože mě to prostě přišlo jako hrozně diskriminační, že kvůli tomu, že prostě jsem měla vždycky dobrý známky, tak musím teda studovat. Jo, už prostě ta předpojatost, když mě ten systém prostě nedával smysl. A tak já jsem chtěla třeba na kadeřnici nebo něco dělat rukama, protože mi to přišlo jako víc smysluplný, než prostě někdy něco odříkám. Nicméně potom jsem teda začala hodně studovat tady ten seberozvoj a tak, už jako náctiletá. A taky zase to v tom, dneska už je to daleko běžnější, ale v té mý době, když mě třeba bylo těch 15, tak jako skoro nikdo z té třídy, jako třeba právě v té střední škole, bych se s tím o tom nemohla promluvit, protože někdo by jako tohle vůbec se o to nezajímal. Takže i v tomhle jsem to vlastně měla jinak. A já jsem hrozně moc jako fakt v sobě cítila a jako ještě si mi to prostě nepřešlo za ten čas, že já se nemůžu zařadit moc jako běžně do toho systému. Že takový to fakt, takový to, že prostě se vstane ty děti do té školy, prostě odevzdají se, než se porodně jako v té porodnici, že jo, pak prostě, kde vám vlastně dost často vemou tu vaši sílu. Pak prostě, nechci tím říct, že všechny porodnice jsou špatný, ale prostě principiálně to je zbavení té síly té ženy a neúct tak jakoby k tomu posvátným okamžiku životového rození. Potom prostě ty školy to mě jakoby děsou vždycky nejvíc, že tak musíte odevzat tomu systému. Mezi tím jste do práce, pak prostě 8 hodin, že jo, někam odjet, prostě nějak se oblíct, někde se zavřené, většinou žijou ty práce, spousta z nich je prostě v zavřeném, prostě klimatizovaný budově, jo, už jako tohle, jenom když jdu třeba na úřad nebo někam do nějakých tady uzavřených prostor, mě těch lidí fakt líto, mě se tam dělá prostě i někdy v obchoďácích blbě prostě během 15 minut, takže já vím, že bych to tam třeba nedala, jo, a že to je tak umělý to prostředí. Takže pro mě tady tohleto bylo absolutně jako nemyslitelné, že bych se vlastně zařadila. Nicméně teda opravdu potom jsem taky pracovala, x let jsem pracovala jako v kanceláři, ale potom prostě přišlo nějaké velké prozření, že jsem četla jednu z těch duchovních knih, nebo duchovních Anastázii a dostala jsem se a založila jsem si vlastně rodový statek, jako jsem si chtěla vybudovat a pořídila jsem si kozy. A tam jsem se úplně dostala do toho úplně jiného. A vlastně ty knížky, co jsem předtím četla, tak tady jsem víc začala žít. A jak jsem se napojila, jak jsem byla hodně sama, hodně s těma zvířatama, hodně jako v odlehlý na takový polosamotě v přírodě, tak tam se to ve mně úplně upevnilo. Ale tam paradoxně přišlo takový to silný volání, že tohle není ono. Že já tady mám nějakou prostě misi a teď prostě musím najít. Ale co to teda je, když to není ta kariéra? A taky jsem to velmi intenzivně hledala, co jsou teda moje talenty, co jsou teda moje, co jsem teda dřív chtěla. Co teda, jako, že tady, protože já jsem si i řekla, že ty peníze mi za tu kariéru, že mi za to nestojí nic, co mi jakoby to pozlátko, jsem to tak vnímala, že mi to nabízí, co mi nabízí ta společnost. Že radši budu žít skromně, ale prostě nějak svobodně, než abych tohle všechno musela absolvovat, že si musím najít nějakou jinou cestu svoji. A vlastně potom, co se mě narodil syn, tak to přišlo ještě intenzivnější. Paradoxně dáš, jako taky, to byl pro mě takový přelom, že já jsem si nejenom uvědomila, že vlastně jsem žádnou kariéru nebudovala, že to s těma kozama
sice jsem si založila kozí farmu, ale to jsem nebrala úplně jako nějaký svůj úplně hluboký seberozvoj. Že tam je ještě něco, co jsem prostě opomněla, i když mě to hrozně moc posunulo, hodně dalo, tak je tam ještě něco. A že to teda jako musím stihnout, musím to najít a musím to ještě stihnout. A vůbec jsem ale nemohla najít, co to je. I když jo, takový ty, to svoje poslání teď prostě, že jo, taky jsem koukala podnikání z pláže a neviděla jsem téma prostě hrozně dlouhou dobu. Furt jsem neviděla tu vášeň. Říkám, no o tomhle bych mohla napsat, o tomhle. To není ono, to není to, to wow. Jo, já tam musím cítit takový to, to nadšení prostě. A pak jsem nějak, a to bylo právě ten rok, co se mi narodil syn, prostě úplně náhodou, prostě jsem přišla, mi přišla pozvánka na Táně webináře, vůbec jsem ji neznala. A to nějak Táně vlastně začínala dělat modu a duši a měla k tomu webináře. A tak tam mě to poprvé oslovilo, pak jsem si pořídila ty knížky. A vlastně asi za, myslím, že to bylo asi za rok na to, jsem prostě úplně strašně intenzivně cítila, že jsem byl docela malej, tak jsem jakoby to rok asi nechala, nebo rok a půl. A pak už jsem prostě viděla, že musím. Že prostě jsem slídla všechny ty videa, ty lucerny a těch proměn. A, teda proměn, lucerna ještě nebyla. Proměny, jak byly dřív z televizí Relax. A strašně moc prostě mě to oslovilo a viděla jsem, že když je seminář, že na ní musím jít. To bylo tak silný volání. No a jak ona jsem tam jako přišla, tak jsem prostě věděla po strašně dlouhé době, že jsem prostě ve správný čas na správném místě. Že neexistuje jako lepší místo, ale jako by v tenhle čas, kdybych měla být. Což se mi dost často stává, že třeba někam jedu nebo si něco vyberu, pak si říkám, a neměla jsem spíš udělat něco jinak. Jo, tohle bylo úplně. Tam mi najednou zapadlo takových věcí, že to jako vnitřně, duševně i s tou Táňou, protože najednou Táňa začala mluvit o knihách, které já jsem četla. Jo, ten, a vlastně dost podobných názorů na ty věci. Říkám, to není možné, tohle prostě. S tím obrovsky souzním. A metoda jako taková mě úplně neskutečně nadchla a vlastně mi vysvětlila spoustu věcí, protože já jako odmala, co mě vždycky lákalo, je nějaká práce taková psychoterapeutická s lidma a strašně ráda pozoruju lidi. A vždycky mě zajímalo, proč to ty mají jinak. Jo, proč se třeba takhle oblíkají, proč se takhle chovají, proč takhle žijou. Jo, proč jsou jiný. A vždycky mě strašně zajímalo, jak to mají. A i když byli dva, kteří si vůbec nerozuměli, tak mě jakoby, tak jsem vždycky dost často byla v roli takového jim to vysvětlit, jako je smířit a prostě pochopit je. Vždycky se snažím prostě ty lidi pochopit tu situaci jako z toho nadhledu. A strašně moc mě zajímají ty lidský příběhy. Takže najednou tady vlastně v tomhle tom se pro mě spojilo úplně všechno, co jsem. Krom teda těch zvířat, ale ty jsem jako měla doma, tak všechno, po čem vlastně, co mi vlastně dřív dávalo smysl, co mě lákalo. No a potom teda jsem začala, jako ještě jsem šla na seminář partnerský, který byl za 2 týdny. No a pak sice už běžel druhý ručník školy, byl už půlce, ale prostě mě to tak nedalo, že jsem tak jako říkala, že já tam prostě musím jít, jestli mě nevemou ještě teď, že nemůžu jako čekat půl roku do dalšího ročníku. Že to nejde, no tak teda nakonec jsem tak neodbytná, ta umanutost moje, jako známá, taková, že když něco fakt chci, tak jako si zatím jdu tak neodbytně, že to mi to radši povolej. Takže mě vlastně bylo povoleno se přidat do té školy a jako tam to bylo úplně raketový vzestup, prostě co to se mnou vnitřně jako udělalo. Ale já jsem si teda taky prošla, no, kdo nás sledujete, tak víte, já jsem si prošla, nejdřív jsem si taky o sobě myslela, že jsem rebelka, protože mi tam spoustu věcí s holkama vlastně ladí, i když to není úplně samozřejmě stejný, ale spoustu věcí tam vnímám podobně, tak jako vnitřně v sobě, tak jsem a i tou školou, jak jsem vlastně si věci dělala po svým, pak jsem byla tak jako nasměrovaná na hvězdu a docela dlouho v dobu jsem v hvězdě žila a pak už to jakoby nevycházelo. Úplně byly tam jako věci, které jako už jsem viděla, že už jít víc nemůžu do té hvězdy. Že by mě to jako, že už je to proti nějakému mojemu vnitřnímu přesvědčení. Pak jsem přišla na to teda, že můj avantgardní bonus není můj avantgardní bonus, ale je to bonus hvězdnej a že já jsem vlastně avantgarda. Což teda byl zase obrovský kus, jako to úplně celý přetočit a prostě. Jo, takže vlastně vím, jaký to je být v tom protipólu. Hodně Táňa o tom mluvila, že se to hodně často stává v těch stylech. Poslední dobou to vidíme velmi často, že skoro víc, než by lidi žili svůj bonus, tak žijou svůj protipol. Je to velmi zajímavý fenomén, ale když to jakoby dobře přijmete, tuhle tu svoji cestu, tak vás to neskutečně posune a obohatí. Protože vy se fakt můžete dostat do toho středu mezi těma dvěma stylem. A jako z každého máte něco a jste prostě v tom silnější. Akorát, že samozřejmě jste možná potom ne tak čistě zařaditelný mezi ten jasný styl. Takže to bylo u mě trochu problém, že já jsem prostě tak, jako musím mít vždycky něco extra, tohle jsem asi taky prostě
se tam dostala. Ale když jsem potom jakoby došla fakt jako úplně do hloubky k té avantgardě, tak to jako je úplně neskutečný, co jakoby tam vevnitř vnímám. Akorát jsem se nikdy necítila, že jsem stejná jako ty ostatní. A to má spousta žen, co si najde v nějakém stylu, řekne, ale teď já tohle nemám. Vím, že se neumíme třeba vidět úplně zvenku a všichni ostatní se smějí, říkají, to ty přesně děláš. Jo. Takže ta cesta z Octocodes je neskutečně posouvající a my jsme vlastně s Dášou chodili od té doby, co jsme byli ve škole, na skoro každý tánin seminář. Já jsem teď vynechala jeden, protože jsem teda byla fakt nemocná, jsem nemohla, ale to byl jediný za prostě 4 roky, kde jsem nebyla. Protože i když to známe, i když to sami přednášíme, tak vždycky je tam prostě něco, co třeba Táňa řekne, nebo nám, co nám i dojde, jako novýho, jo? Nebo rádi se, že poznáváme nový ženy, prostě i když známe už ty styly, známe ty příběhy, se docela opakujou, mě podle nějakého vzorce, ale je to neskutečně krásný, prostě každý další člověk, každá další žena, kterou potkáme, tak nám vlastně ten obzor a ten styl vlastně rozšíří. Takže opravdu ta metoda je neskutečně léčivá a prostě bychom velmi rádi, a teď je na čase, prostě pokud to chcete od nás, mám, teď jsme jako natěšení vám to předat, tak teď je ta doba, pokud prostě chcete vědět víc a chcete se naučit i vy sami to prostě předávat ve svém okolí, tak to využijte, protože teď se nám, teď to chceme dělat, že tenhle projekt, a pak zase budeme mít něco jiného. Takhle třeba spousta, že chtěla jít do 9. kódu a pak litovala, že tam nebyla, protože to bylo taky, tam jsme hodně mluvili o stylech. A my jsme ho neudělali od té doby, jo? Už to 2 roky, co běžel před 2 lety na podzim. A zatím ještě nebyl, protože prostě nám se ty věci těžko opakují znova. A vždycky tam máme to nadšení jako v tom prvotním hodně. Takže pokud vás to láká jako mě, protože mě to úplně neskutečně uchvátilo a vlastně dalo mi to odpověď na úplně většinu mých otázek a pochopila jsem díky tomu, že rodinu a neustále mě prostě baví, protože pozorovat ty lidi na ulici, všude, kdekoliv prostě a tak jako si říkat, jaký může být styl a co tam je za nějaký program, i když s těma lidma nemluvíte. Je to prostě, vy co rádi máte i tu módu a prostě ten design, jako vydala Dáša, nebo máte, nebo prostě chcete si fakt vymanit z toho systému, protože když pochopíte tyhle ty styly, tenhle ten fakt si dokážete ustát potom sami sebe, dokážete se přijmout, respektovat se v celý té svý kráse toho stylu, i když vlastně třeba vaši rodiče ten váš styl vlastně vůbec mám ho třeba úplně totálně, třeba nevědomky, jo, ani ne třeba schválně, úplně zatlačili, tak to jako opravdu si ho vynořit zpátky, najít, totiž ta vaše poslání je vždycky spojené s tím vaším stylem a to nejde oddělit, vždycky to s tím souvisí. Takže když to jako zveřejníte, jo, vydlabete prostě ze sebe, povstanete fakt jak Fénix z popela, tak pak opravdu můžete být šťastní a žít v nějaký té hojnosti a to samozřejmě neznamená jenom o nějakých penězích, že jak povídala Dáša, ale je to prostě ten pocit toho vnitřního naplnění, to je radosti z toho života, že prostě žijete sami sebe, že prostě vás ten život baví, že víte, že prostě jste tady správně, tady a teď. A že děláte něco, co prostě naplňuje jenom nejen vás, ale i vlastně dává to něco světu. Protože vždycky se pak všichni dostaneme, že do momentu, kdy, když si dosytíme sebe, tak jsme tak jako nadšený a plní, že to chceme rozdávat dál. Takže myslím si, že tohle to je jako krásná cesta, krásná nabídka pro vás, jak můžete to pomáhat pustit dál a dá se to vlastně začlenit úplně do všech oblastí, prostě v práce s lidma. A to jsme vám vlastně povídali minule, že ať už děláte jakoby skoro cokoliv, tak pokud vás to zajímá, láká, tak to můžete začlenit prostě do té vaší práce a pomáhat prostě v tom vašem nejbližším okolí, nebo jo, záleží potom na vás, jak to pojmete. Ale a o tom jsme i minule mluvili, takže pokud vás to zajímá, tak se třeba podívejte zase na ten minulý webinář ještě zpětně. A já si prostě myslím, že to bude krásná cesta. Moc se na to těším, moc se těším na, protože teď už neděláme školu, takže tohle je taková šance pro vás, a jak se dozvědět víc a jak prostě to tady pomoct, protože to tady potřeba. A vím, že ta komunita těch lidí, co to vnímá podobně jako my a co nás sledujete, je docela velká. Tak i teď je šance vlastně o sobě dát vidět, komunikovat prostě s náma. Tak se na vás moc budu těšit, na ty, kdo se přidát. Tak krása. Že ta Veru je úžasná. On je taková náš, takový, náš, tady jsme. Emotivně krásná. To my s Dáčou nikdy takhle hezky neumíme, protože my jsme fakt jako více analytické, logické mozky, ale umíme taky. Ale Veru to umí tak hezky.
A já chci říct ještě důležitou, já se tady na chvilinku ještě pustím, ale zůstaňte ještě holky. Protože Veru řekla asi, i Dáša řekla několik vět, které já zopakuju a lehonce rozeberu, protože to jsou přesně ony. Holky, za prvé, raději skromně, ale svobodně. To je velmi důležitá věta, tu si pamatujte. Protože opravdu vydělávat v korporátě 150 nebo kolik, to jsou většinou fakty smlouvy s ďáblem, o kterých mluvila Dáša. Smlouva s ďáblem je okamžik, kdy vlastně někdo přijde a řekne, nebo vy cítíte, že to úplně není ono. Ale máme tu hypotéku a máme tohle a teď jsme chtěli na tu... A já jsem chtěla se podívat do toho Mexika, tak já tam ještě vydržím. Každá taková věta je smlouva s ďáblem, která se vám nikdy nevyplatí. Opravdu, věřte mi, nikdy. Je to pořád smlouva s ďáblem. Kdykoliv uděláte něco, protože něco... A neděláte to srdcem. A v momentě, jak říká vesmír, když něco opravdu jako toužíte a máte to z celého srdce, celý vesmír se spojí, abyste to dostali. A věřte mi, že to tak je. Tak jako vidíte, že Veru, která přišla prostě mezi už hotové studentky, tak mě už bylo koncem, potom půl roce už mi bylo jasné, že s touhletou tenkrát žábou takovou, já jsem říkala, jo, s touhletou chci pracovat. Jo, a to jako do týmu, Táňa týmu se nedostane jen tak někdo. Jo, ale je tam nadšení. Tak za druhé, systém. Jo, my systém musíme zrušit. Proto je to rebelie bohemí. Že tenhle ten systém, který funguje na tom deep state, který vlastně jako kdyby už ale funguje holky tisíce let, jo. On není tak jednoduchý. To znamená, my dneska samozřejmě s mojí těžkou trpělivostí je... Na tom se pracuje. Jo? Ne, my bychom to sami nezvládli. Opravdu si myslím, že dneska pracuje obrovská armáda velmi silných chlapů, kterých já si teda obrovsky vážím a myslím, že nejenom já. Opravdu pracuje na našem osvobození, což je pravda. O tom nepochybuju ani nikdy. Ale my musíme být připraveni na to, tento systém v momentě, kdy se opravdu zboří, tak my musíme být připraveni na to rozjet nový, už ne systém takový, jako který nám tady někdo narval do těch hlav, který my otrocky napodobujeme, ale svůj vlastní systém, který bude právě založený na tom, na té naší vnitřní svobodě. Tento systém je umělý. Jo? A ona to řekla i Dáša, i Veru, v podstatě tento systém je umělý a my musíme si vytvořit náš vlastní, který bude fungovat přes to srdíčko. No a ještě krásná věta je právě, ještě dvě věty mě tam zaujaly. Psychoterapeutická práce, řekla to i Dáša i Veru. Holky, ta psychoterapeutická práce je nádherná, protože vy vlastně pomáháte těm lidem. Je to obrovská pomoc. Jo, není to jako, že já jsem tady psychoterapeut nebo terapeut. My si nehrajeme na nějaké psychology nebo terapeuty. My pomáháme těm lidem jenom tím, že jim úplně pomocí selského rozumu prostě říkáme, hele, byť ty jsi prostě romantička, pojď se pusto prostě přijmout, žít a uvidíš, jo? Což je vlastně ta psychoterapeutická práce a je to obrovská pomoc. No takže my vlastně, ta naše mise je fakt pomáhat a další, a to s tím souvisí, je dávat světu, to jak řekla teď Veru krásně, protože my, které už jsme nějakým způsobem dospělé, vědomé, možná bych řekla i částečně zabezpečené, jakože my se tady máme fakt v Česku i na Slovensku docela dobře. Jo? Pořád prostě nejsme hladoví siroci tam někde v Afghánistánu nebo v Ugandě, takže jsme zabezpečeni. Jo, furt ještě jsme výborně zabezpečeni. Máme povinnost dávat světu dál to, co umíme nebo víme. Jo? A to je obrovská pomoc. Takže to bych chtěla říct, že to je právě strašně důležité. Tady ty čtyři věty. A teda už konec kecání. Holky, můžete si vybrat čtyři knížky, to je ta vlastně moje první, která se jmenuje Moda a duše nebo klíč k sobě. Další, který už jsme dneska taky zmínili, Klíč k rodině, ta je úžasná. Už si zase asi musím přečíst, protože tam máte všechny ty
192 kombinací. Další klíč jídlo pro duši opravdu je, ač nejsem já výživový poradce, ale Dáša byla u toho se mnou a vlastně je tam i Veru, tam píše, to znamená vynikající kniha a poslední, kterou mi vydalo teda Euromedia Group, kde jsou ty obrázky, to už jste viděli, jo, tady máte právě krásné sportačky, nebudu vám ukazovat, tak vlastně můžete si vybrat jednu z těch 4 knih a teď vylosuju 3 výherce a budeme se těšit. Holky, jinak já budu mít ještě krátký webinář, holkám už dám pokoj, jo, já se teda nebudu dívat, takže první bude Ivana Příborová, jo, vyhrává jednu knížku. Teď se soustředím, zkusím na tohle. Dana Hladíková. Tak a teď třetí. Alena Fricová. Jo? Takže holky, gratuluji výherkyním. Můžete se vybrat, Iva se s váma spojí, má na vás mail. Takže vy 3 výherkyně si můžete vybrat jednu z těchto knížek. Můžete si vybrat, kterou chcete. Já vám obrovsky děkuji za sledování, protože bylo vás tady hodně dneska, mám radost. Bude to na YouTube samozřejmě, můžete to sledovat ještě posléze. Můžete napsat ještě nějaké dotazy. Já většinou i na svém veřejném Facebooku, já si nás tady už pustím všechny. Já mám veřejný Facebook, kde vlastně třeba taky hodně i odpovídám a komunikuju. A jinak holky se teda těší už na vás a já se ještě, bude jeden webinář krátky, kde ještě budeme losovat teda o další 3 knížky. To bude pro vás jenom taková lahutka a tam budu odpovídat na ty dotazy, které vás ještě asi budou zajímat, jestli teda, co vám přinese náš nový projekt Rebelie Bohemii, který bude krásný, protože my ty hadry stejně máme rádi všechny 3, jak říká Dáša, se vám tady svěřila, že stejně chtěla být modní návrhářkou, tak teď si to užívá jako fashion terapeutka. Takže já vám dám slovo, holky, abyste se rozloučili, ať už můžeme skončit, že holky už musí jít spát. Tak Dášo. Tak já myslím, že jsme řekli všechno, moc se na vás těšíme, jak říkala Verunka, ta práce, je to práce na sobě i vlastně pro tu společnost, to nás strašně baví a i vy jako naše klientky nebo účastnice těch projektů zase posouváte kousek dál nás, protože každý ten váš příběh je úplně jedinečný a my se máme na tom vašem příběhu co učit, takže já jsem ráda za každou duši a za každý příběh, který můžu vyslechnout a z kterého se můžu něco naučit. Takže i vy jste pro nás učitelkama, holky, takže se moc těším na vás v projektu a bude to krásná práce. Beru? No, přesně jak to řekla Dáša. Neuskutečně nás vlastně obohatí každá z vás. A myslím si, že se budeme fakt všechny upřímně snažit vám předat úplně maximum, co v tom projektu půjde, co o tom víme, aby jste to mohli takhle krásně šířit, takhle nadšený jako my. Tak se těšíme uvnitř, holky, na vás. Tak jo, holky, takže rozmýšlejte, jestli vstoupit do Rebelie v Bohemii, jak říká Veru, my většinou ty projekty opravdu neopakujeme, protože vždycky my se s váma neustále posouváme. Jo, to znamená, že vlastně nám se hůř opakuje něco, co už jsme vymysleli předtím, protože my se do té energie zpátky už nedostáváme. Byť třeba, jak říkala i Veru, ten 9. kód byl skvělý. Jediné, co opakujeme, oktogram, protože ten je velmi jako kdyby léčivý i přes to tělo, jo, a ten je takový jako, ten je potřebný pořád, jo. Ale teď vidíte, že ani na oktogram není čas, protože je čas na Rebelii Bohemii a já prostě jsem si stoprocentně jistá, že přijde ten čas té obrovské svobody a pak každý, a pak se ten čas nás zeptá, co jsme udělali pro to, aby byl ten svět hezčí a svobodnější. A já budu mít čisté svědomí, protože řeknu, já jsem udělala kus práce. A my taky s holkama. Takže zkuste se nad tím i takhle zamyslet, protože jde i vlastně o ty naše děti.
Jo, protože je třeba je učit úplně něco jiného. Takže dneska vás už propustím, už jsme ukecané všechny. Mějte se krásně, děkuji za sledování, děkuji, že jste nás vyslechli a my se uvidíme ještě za týden na malém, jenom krátkém webináři a pak už se uvidíme oficiálně v našem novém projektu Rebelie Bohemia. Tak čau. Ahoj. Ahoj.